Dámy a pánové, naším dalším hostem je Alexandra Dvořáčková Hýrmanová. Paní Alexandra je povolání masérka, ale taky se věnuje něčemu, kvůli čemu jsme rádi, že přijala naše pozvání, že se zaobírá vyhledáváním duchu, když to řeknu jednoduše. Ne, ne, my nevyhledáváme, my to jenom už řešíme. Řešíme, takhle. Ty duchy, co... Jak to, že nevyhledáváte? Jakože vy přijedete tam, kam si vás zavolají, že ano, mají pocit, že se tam něco děje. Ano, no, to ano, já mám problém tady s tím divadlem. A byl bych rád, že jsme to tady pročistili. Byl tady kdysi váš pan kolega, ale to bylo, myslím, ve starém divadle ještě. No, to je tři roky. No. Ne, já tak myslím, to už byl tady už byl tady. No, ale odflák to tady to furt lítá. No, to je... no a teď jsem se chtěl zeptat, jaký je zhruba postup. Máte tady teda ten váš počítač. Ano, to já vydám. Ať to všechno připravíme, takže tady máme počítač. Přátelé, dejte nám sem ty kamery, nebo už je tady máme, potřebujeme termokamery. Já to dám tak. Infrakamery. Infrakamery, ne, termo, já jsem blbej. No to je tady něco ve vzduchu. No a, já si myslím, že to bude tím, ono, ukažme si viník a ono se nám uleví. No a takhle, ale vy to děláte, že vás někdo také zavolá. Nám takhle někdo zavolá, pak to potvrdí e-mailem, my se domluvíme a jedeme. Jedete. Jak jste se k tomu dostala? Já jsem se tomu dostala díky Jaroslavu Drábkovi, který vlastně tady tu skupinu založil už v roce 2005 a já jsem se posléze tak nějak přidala. Přidala. Dobře, tak teďko máme tam, to je záběr z té infrakamery. Je to, no, je to ono. Až se zhasne, tak to bude vypadat. Prosím vás, to vás chci upozornit. Samozřejmě my tady budeme muset zhasnout. Nedělejte žádný blbosti. Tady na infrakameře bychom měli vidět, jestli se tu něco hejbe nebo nehejbe, ne? Mm-hmm. No a teďko mě jenom řekněte, tam by se jako mohlo něco objevit? Mohlo. Buď se objeví černý stíny, ale... anebo takové kulovité objekty, které velmi pomalu poplujou. A ono to je namířený jako se? No, se. Jako na mě, no tam se nic neobjeví. Jo, ona je tajhle, tak. No, tak to bych nechal takhle. Teďko teda, a teď ještě mě vysvětlete ten měřák. Tohle máme ghostmetr, neboli duchmetr. Duchmetr. Takže ho tady takhle zapneme. Tak. Jo. A až takhle, a když se přiblíží nějaká entita k vám, tak on se hezky rozbliká, že on umí pěkně pracovat s elektromagnetickým polem. Když se vlastně ke mně přiblíží entita. No, přesně tak. A teďko, teď si to domluvíme, jo? Mm-hmm. Jak třeba vám řeknu, že tam mám entitu jako prase někde poblíž, ale nevím, co s tím mám dělat, jako? Zeptáte se, jestli je tam někdo s vámi, a jestli ano, tak ať to odpoví do toho žlutého okýnka. Oni hezky komunikují. No. A když ne, tak jenom dvakrát zabliknou. Když ne, tak dvakrát zabliknou? Mm-hmm. Ano je do žlutého a ne je dvakrát zelený. Tak dvakrát by, zelený je, by, je jako, že se mnou... Ne, no, když by nechtěli komunikovat, tak tady máme ještě telefon do záhrobí. No. Ještě, že jste ho vzala. No, a my si, tak si dáme tohle pojem do práce, ne? No, jo, tak jde, dáme jde si. To, ale je potřeba teda zhasnout, že? Prosím? Zhasnout musíme. Já mám tohle. Tak. Mohla byste to... mi to zapnout a tam nevidím? Já taky ne, já nemám brýle. Dobrý. A potřebujeme to tady ještě přitlumit, jo? To světlo, prosím vás. Tady, no. Tak. A paní Alexandro, tak my se vypravíme, jo? Vypravíme. Tak tam vidíte vpravo, já počkejte, ještě kontrola poslední. Jenom jdu a čekám, až se nacítím. Přesně tak. A když se mi objeví entita, řeknu, seš tady? Ano, on začne komunikovat. Když řekne ano, tak je žlutá, ano. Dvakrát ne, nechce se mnou bavit. Přesně tak. A je možný, že moje entita by se s váma bavila? Vaše entita? No, že já řeknu, se mnou se bavit nechceš, a co s Alexandrou, a on dá žlutou. Někdy to tak je?
Někdo se s chlapem nechce bavit. Jste ochotná převzít moji entitu? Já vaší taky. Ano, tak super. Takže jdeme pomalu, jo? Tak, prosím vás, tady nám toto a... jako vyzývat je, aby se ozvali na začátku, nemusím? Myšlenkou určitě můžete vyzvat. Ne, ale zatím mám jenom jít a čekat, jestli se... Jo, můžeme to projít v klidu a vlastně se nacítit na ten prostor, co tady vlastně je, nebo ne? Nejdřív se nacítíme. Ano, přesně tak. Tak pojďme se nacítit. Jo, tak tady mi bliklo ne. S váma asi nechtějí nic společného. Ale já jsem došel, jenom jsem hned... Ne, ne. To je celý můj život v kostce, tak jdeme. No. Se smějete, ale až to u vás blikne, budete koukat. Jak jste na tom, Honzo? Dobře, já jsem si tady něco vyřizoval s normálníma lidma. Ale zatím jsem nic... Jo, pozor, tak mě už to zešílelo. Mě blikly tři. Do oranžové, do červené. Ano, mě blikla žlutá, tak... oranžová, od zelený, žlutá, oranžová, tři blikly tady. Jak tady ten pán se divně smál. A já mám pocit, že to je, mám ho vytáhnout? Zkuste komunikovat. Jsi muž? Je ti blbě? Tady zase, hele, já vždycky, když popojdu... No, na vás se to dneska lepí. Podívejte, co no, se tady... No, to říkám. Co? Vy jste hotový médium. No já... No ale tady... Podívejte. No, to... Jste se zbláznili, nebo co? Tady, tady, ale pojďte sem, paní Alexandro, a vemte to takhle přes lidi. Přes lidi to mám si, jo. Tady to je hodně tak jako zaprasený. A co, když tady zablikám? Zatím nic. Ne, tady. Jo, oni na mě blikají, jako... Kdo má zapnutý telefon? A je... Ne? Máte? Ne. Blikal. Já ne. To poznám. No ale pojďte sem, tady jako, no, tady ještě. Pomalu, tady toho je, hele. Ještě. No počkejte chvilku, musíte. Už jsme tady oba. No, a jede. No? Ano, slyší, jde, ano. No a co budeme dělat, jako? No, radši utečem. Jako my jsme sem, radši utečeme my? No, necháme tady s nima, ne? Jo, takhle. Tak. Dobrý, bavte se. A já myslím, že no. Vy je nějak odvedete. To až posléze. Tady... Jo, až odejdou? No. Tak se bavte a my to tady pak vypucujeme. Čili tady se pak zastavíme jako sami dva. Na... Jako je... pána přímo. Cože? Že z toho pána se tady necháme? Jste odkud? Z Plzně. To na Plzeň tady nemáme nic speciálního. Ne, ne, ale to se tady... A jak je pak, jako, jak to tady pak uděláme, aby jsme to jako vyčistili nebo vyřešili? No, když už potom proběhne komunikace. No. A druhá strana nám řekne, proč tam straší. To tak, jako my zjistíme, jo. No, to zjistíme my. No. Oni nám to řeknou teda vám, protože dneska s váma komunikuju. No, tak to je to můj pořad, no. No, právě. Takže tady budeme... Si udělejte svoji talk show a tam to budou říkat vám. Takže vy si uděláte potom rituál. Já si dám rituál. No, a jaký? No, takový speciální, já vám dám návod. Jo? No. No, tak pojďte tak pomalu dolů, ale hlavně mi to tady nerozhašte teď. Protože oni se můžou posunout, ne? No. Že by jako on se posunul za váma, ne, nebo ty ale duše? Ne, to místo, jako já jsem rád, že víme, kde to je. Jo. Je to u toho pána z Plzně. No a já si pak udělám rituál, to vy mě to naučíte. A v čem spočívá ten rituál? Jako, že je odvedu někam, nebo? No, odvedete domů, do světla. Do světa nebo do světla? Do světla. Vy jste tam ještě nebyl? Ve světle? Doma. Doma, jo? A zkuste ten váš mobil, jako... Ten mobil, tam se
dává... Ale posaďte se. Jo, děkuji. Počkejte, já to tady projedu. Já to zkusím, jo. Není tu někdo někde? Možná za váma. Naladí se určitá frekvence. Ano. A oni jsou schopní mezi těma frekvencema komunikovat a skládat slova a věty. Takže pokud by tady bylo plný klid a byli bychom tady sami, samozřejmě, protože je nás tady moc, tak oni jsou schopni komunikovat. Jako, já tomu říkám telefon do záhrobí. Takže jako, vám řeknu i vaše jméno, když se zeptáte. Krásně skládají věty. Nechcete si zasnout? Asi jo. No ale, no jak se to projeví, když vás někdo takhle pozve, vy tam takhle přijdete a vyvedete toho člověka, nebo vyvedete toho ducha na světlo, tak se to projeví, že tam přestanou jako problémy. Jakýho druhu? Když už nám rodina zavolá, že tam straší, tak tam jedeme, je ten náslech, nainstalují se kamery, protože většinou někteří, ne celá rodina je věřící, nebo věří, že by to věřila tomu. To máme tady nějaký video. Ano, krásný. Tak se podíváme. To je starý barák, který se nedal prodat. Tak ale ten se dost bojí, ten pán, co to tam... No, to jsme se báli všichni. Ten se moc nacítil, ne? A tam byl zavražděný majitel domu. A v té skříni jsme našli, tam, jak je ten šuplík dole, tak jsme našli album. A dřív se fotili, když někdo umřel, tak se vyfotila vlastně ten člověk jako za mrtva. Ano. A tam byl celý album vlastně těch mrtvých. Fotek. A na první straně byl právě ten majitel toho domu. No a posléze, když jsme to... Jsem já. A posléze, když jsme to odvedli, tak ten barák se dokonce i prodal a rodinu přestali stíhat problémy. Ale stalo se vám taky, že jste nezjistili nic, ne? Nesouhlasím. Nestalo? Ne, ne. Pokaždý, když jsme jeli, tak byl vždycky ten případ velmi těžký. No ne, mělo to pak jako nějaký dopad, nebo vy to pak sledujete ještě? Samozřejmě, jo. Ano. Vždycky ještě voláme, jestli je všechno v pořádku, ujišťujeme se a chceme ještě potvrzení e-mailem, že všechno je jako v pořádku a že už se nic nevrátilo. Jo. No, to je potřeba. Máme vlastně 160 evidovaných případů uzavřených. 160? Mhm. No to je hodně. Je. No a nehrozí vám, že se třeba vám budou chtít jako pomstit u vás doma? Proč? Za co? Už je všude vyhazujete, tak a mají tě. Že řeknou, půjdeme ke dvořáčkovi. Ne, tak to nefunguje. Ne? Ne. A já vám řeknu, co jsem zažil já, že obraz vodlít sám od zdi. Ale od rovný zdi sám vodlít. Zažila jste to? Tohle já jsem nezažila. A technicky jste to nějakým způsobem zkoumal. Protože ono je potřeba napřed k tomu přistupovat technicky a s rozumem. Jakože si třeba skobička nebyla uvolněná. No, teď jsem vám to řekl. Ten obraz letěl od zdi takhle. Kdyby byla skobička, jak se mi snažíte podstrčit, tak by spadlo takhle. Ten a kde obraz, se vám to stalo teda? To vám říkat nebudu. Aha. Ale jistě odskočil obraz od zdi. A nás tam sedělo několik a my jsme se všichni ohromně lekli. Opravdu takhle byla zeď na ní obraz a on dělal takhle. A co jste u toho dělali? Nevyvolávali jste, doufám, nic. My jsme se o něčem bavili a... To je to možný. Je to možný? Oni hýbou předměty, mám zvoní skleničku, pohnou závěsem. No my máme i podezření, kdo to byl. Protože o něm jsme mluvili. Ale to už aby si člověk dával bacha na hubu všude dneska. Alexandra Dvořáčková! Dámy a pánové, vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na shledanou. Buď tady u divadla Archa, nebo u televizních obrazovek. A mějte se krásně.